Už zítra se ve velké debatě na Nově utkají kandidáti na pražského primátora. V minulých volbách v hlavním městě uspěla koalice v čele s Piráty. V debatě, kterou povede Rejko Ranteng, se bude hovořit o dopravě, výstavbě nových bytů i digitalizaci v hlavním městě, což byl hlavní volební tahák současného vedení magistrátu. Digitalizace hlavního města. Jeden z hlavních slibů současného vedení magistrátu před posledními komunálními volbami v Praze. Vlajkovou lodí měl být portál Pražana, webová stránka, kde mohou Pražané z pohodlí domova komunikovat s úřady. Podle opozice jsou výsledkem utracené desítky milionů bez hmatatelného přínosu. Přes portálu Pražana stála prostě naprosto nevýznamný program, který Pražané nevyužívají a stojí hodně peněz, 15 až 20 tisíc na jednu žádost, což mi připadá šílené. Navštěvován ze strany občanů není, takže se to dohání různými anketami, aby se tam ta návštěvnost zvýšila. Já nevím, jestli kroky směřující k větší digitalizaci vedou přes anketu o jméno pro Luskouna. Za minulý rok vyšla webová stránka na více než 37 milionů korun a letos jí do června navštívilo jen 43 810 lidí. Piráti ale tvrdí, že se jim díky digitalizaci podařilo stovky milionů ušetřit a že náklady za celou dobu fungování portálu nepřesáhly 30 milionů. I s těmi několika lety provozu stál zatím stále méně než to, kolik musel magistrát zaplatit za kauzu Goldnet. Za vlády ODS soud odsoudil magistrát úhradě 50 milionů korun, které takhle vyletěly komínem. V červnu tam byla návštěvnost přes 10 tisíc uživatelů. To znamená, jde to postupně nahoru. Jsme napojeni na plno registrů, na plno seznamů, s kterými je potřeba komunikovat. Takže ta cena, myslím, že odpovídá tomu, co to aktuálně plní. Praha se během současného vedení rapidně propadla v žebříčku takzvaných chytrých měst. Momentálně v porovnání s jinými světovými metropolemi na 78. místě. V roce 2019 byla v první dvacítce. Tam se promítla dostupnost bydlení a ta se skutečně objektivně zhoršila. Takže tady musíme zamakat. Na to potřebujeme 4 volební období, že to se prostě za 4 roky nedá stihnout, tak do toho slibuje, to je podvodník. Tam není jeden jediný významný projekt typu retence fotovoltaiky, který by fungoval, který by spustil, a tomu samozřejmě bohužel odpovídá ten propad. Bylo povoleno 9700 bytů loni, rekord od roku 89. Kdyby to takhle dělali všichni před námi, tak tenhle problém tady vlastně vůbec není. O tom, jak zlepšit a usnadnit život Pražanům, se budou zítra bavit kandidáti na pražského primátora ve velké předvolební debatě s Rejem Korantengem. Tu si proto nenechte ujít už zítra v 17.30 na TN Live na webu tn.cz nebo po stisknutí červeného tlačítka na HBB TV.